Dámy a pánové, já vás vítám u prvního pohledu na Hrodraft. Na úvod se chci trošku omluvit za to, že teďka ta aktivita na kanále celkem poklesla a prakticky vycházela jenom přetočená videa z Divisionu. Bylo to dáno hlavně tím, že jsem byl teďka v posledních dnech vytížen jednak studijními povinnostmi a zároveň se u mě pokoušela i jistá choroba, takže bohužel ta moje vytíženost byla vcelku velká a na ten YouTube už tolik času nezbývalo. Každopádně snažil jsem se to vynahradit aspoň těmi streamy, doufám, že se vám líbí. Pokud se tam náhodou někdo nebyl, tak odkaz na Twitch, jak na YouTube, tak i na Facebooku. Takže když bude nějaký stream, určitě se přijďte podívat. Je to také pohodovější, je tam intenzivnější ta komunikace s diváky a vcelku mě to i baví, takže myslím si, že to nějak zkombinujeme, ten Twitch a ten YouTube, aby to takhle pasovalo k sobě. Každopádně, jak jsem říkal, dneska nás čeká první pohled na hru Raft, což je takový malý, nenáročný survival titul od vcelku neznámého studia. Je to, dá se říct, že je to v podstatě indie studio, protože je tvořeno jenom pár lidmi, takže rozhodně od toho nečekejte nějaký 3Ačkový super titul s oslňující grafikou a tunou možností. Je to taková spíš fajnová, pohodová hra, kde jako děláte pořád nějak takto samé stereotypní, ale zas na druhou stranu je to taková fajn odreagovačka, takže já si myslím, že ideální na toto natočit. Mimochodem, teďka se vyplatí docela zmínit o tom, že první video z této hry jsem natočil už minulý týden, ovšem nebyl jsem spokojen s jeho kvalitou, tak jsem ho hodil do koše. No a světe div se, co se potom nestalo. Během toho týdne, co mi trvalo se k tomu zase dostat, tak vyšla taková tuna videí z Raftu, že prakticky se z toho stal nový YouTube trend. Prostě každý, kdo natáčel nějaké hry nebo natáčel let's play, tak začal točit ten Raft. Takže dá se teoreticky říct, že já s touhle hrou přicházím tak nějak, řekněme, s křížkem po funusu. Ale tak, měl jsem to v plánu, myslím si, že nějakou sledovanost ještě na tom naženu, že i snad mému stávajícímu publiku se to bude líbit a případně přibude někdo nový. Uvidíme, jak to bude, ale už asi nebudu dlouho vykecávat, ty úvody vždycky, to je u mě problém. Já strašně vám to chci hodně říct a strašně to pojmu tak jako velkolepě, velkohubě. A přitom ve výsledku stačí říct jako pan Agrael. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa, díky za pozornost a jdem na to, že ano. Takže dělám to asi takhle. Vítám vás teda u prvního videa ze hry Raft. Očekávám od toho takovou menší sérii, řekněme 3-4 díly, uvidíme podle vašeho zájmu. Tak, jdeme teda na to, vytvoříme si novou hru. Jak jsem říkal, tenhle titul je takový spíš pohodovější. Nečekejte tu nějaké extra výbuchy, velkou akci nebo tak podobně. Takže já si myslím, že klidně bychom to mohli pojmenovat nějak originálněji. Třeba dovolená. Prakticky je to taková dovolená u moře, dá se říct. No, takže já si myslím, že klidně tomu můžeme nechat takovýhle název. Tak, už se nám generuje hra teda. Tak, a to je ono, dámy a pánové, toto je hra Raft. Jak vidíte, jsme teda trosečník. Nejsem si jistý, jestli jsme muž nebo žena. Podle chrchlání bych typoval a podle těch nechtů, že jsme žena, ale nebudu to tvrdit s úplnou jistotou. Vidíte, jsme teda trosečník uprostřed tady širého oceánu na pouhých 4 paletách a s jedním hákem v ruce. Takže jak vidíte, nic extra, nic netoborného. Všude okolo nás nekonečná dále oceánu, lehká zamračenost, nějaká nízká oblačnost tady, hvězdičky nám tamhle svítí a tady vidíte, že nám plove první bordel. Takže než to začnu vysvětlovat, tak tady začnu chytat, protože to je vcelku důležitá činnost. Jak vidíte, ten hák nám slouží k tomu, že takhle ty věci prostě nadhodíme hák a ty věci chytneme, pokud je teda chytnete, pokud to nemyslete jako já. Tak. Jinak důležitá ještě věc, která nás tady bude provázet po asi celou herní dobu, tak jak vidíte v dáli nám krouží žralok. Tenhle žralok je takový náš tady jediný kamarád. Prakticky nikoho jiného tady za celou dobu nepotkáte. A bude si tady takhle plavat. Občas se k vám přiblíží trošku blíž, než by bylo zdrávo. Občas dokonce se odváží vyskočit na naše mola. Až jich teda budeme mít víc. A trošku nám je rozkousat, takže v tom případě ho budeme muset zabít, bohužel. No. Jinak ale je to vcelku míromilovný tvor. No, kde je? Jo, tamhle. Tak, vidíte, tady nám plave hodně bordelu. Takže žralok je náš tady jediný takový společník. Myslím, že by bylo docela vhodné ho i pojmenovat, když už tady nazdar.
když už tady takhle s námi bude trávit celý ten čas. Takže mu dáme nějaké skežraličí jméno, takže já nevím, třeba Karel. Karel by to mohl být. Pojmenujeme ho Karel. Takže Žralo Karel je teďka náš jediný kumpán tady. Jinak vidíte, už jsem začal teda chytat tím hákem nějaké věci. Máte základní tři typy materiálu. Jedná se teda o dřevo, což jsou tyhle fošny, tahle prkna. Potom teč, což je takové listí, nebo jak to pojmenovat. Můžete to znát z těch tropických oblastí, dělají si tam z toho střechy, takže takové to rákosí. S palem to je, ty listy. Tak vidíte, teď si to chytneme a poslední materiál je ten scrap, což jsou různé kovové úlomky. Tohle vlastně jsou naše tři základní suroviny, ze kterých tady budeme všechno stavět, který budeme všechno vyrábět, a tady sud. Občas se tu objeví i takhle ten velký soudek, ve kterém je těch věcí víc. Takže to je dobrý ho chytit. Jinak vidíte, prostě ty suroviny se tady generují tak nějak náhodně. Tamhle v dálce prostě se něco děje, nevím, jestli se tam potápí nějaká nákladní loď pořád dokola, nebo jestli prostě nám to tam posílá nevím kdo, možná pán Bůh, aby jsme to přežili. Každopádně prostě tady to takhle furt pluje a naším kolem je to teda sbírat a zužitkovat. No, jak vidíte, dole teda vpravo máme ukazatele žízeň, hlad a zdraví a vypadá to, že žízeň nám docela jako dochází. Nebo takhle, začínáme mít žízeň a dochází nám tekutiny, takže já si tady vykraftím Vlnik Hammer, což je takové kladívko, pomocí něhož teďka budeme moci stavět. Tak prknu a ten teč. Chycem ho, dobrý. A to jsem si vykraftil teda kladívko stavěcí, tady si vykraftíme provazy, ty jsou vcelku důležité. A tady si uděláme hrneček. Tak. To pro začátek teďka stačí. Jinak budu to zmiňovat asi několikrát ve videu, ale rozhodně teda, co mě strašně irituje, je ten systém toho inventáře, kdy vlastně se vám to přepíná úplně bez rozmyslu, jak se tomu chce, přihazují se vám tam věci a no, kde seš, tady seš. Což je takové docela nešťastné. No, vidíte, začínáme být žízniví, takže my si tady uděláme water purifier. No, hodil jsem krásný, ale, cože, ne, počkejte, on nám žere molo, to je hajzl, já nemůžu udělat scrap. Jo, tak teď jsem to teda trošku podělal, tak jste viděli Karla teda, Karel už se nám rozeběh a sežral nám tady jedno molo. No to je úžasné, každopádně, my si musíme udělat tady water purifier, naplnit si klímek vodou a dát si vařit vodu, protože přece jsme uprostřed oceánu a slanou vodu nemůžeme pít, že ano. To jako není dobrá voda na pití, takže to si musíme takhle převařit vodu. Tak, a samozřejmě další věc, co teda hnedka musíme udělat. Jako, hrál jsem tu hru už párkrát, jsem ji zkoušel, i když počítám na streamu a ty neúspěšné pokusy při natáčení. A jako Karel je tady docela dneska aktivní. Vždycky mu to chvíli trvalo. Takže co potřebuji nakopí, jo? Tak nemáme scrap, no. Tak, bude se hodit nějaký scrap, tady je jeden teda. Tak to mě teda zaskočil. Takže to, co jsme si tady postavili, tak to nám sežral, bohužel. Nedá se nic dělat, no. Karel je trošku zlobidlo. Tak. Tak, už se nám uvařila voda. Jo, už se nám uvařila voda. Tak, napijeme se a už nemáme žízeň. No, jako furt ještě má teda, no, ale už je to něco lepší. Tak, chytneme tady teďka ten sud, doufám, že v něm bude nějaký scrap. Jo, paráda. Tak a tady v menu si tam můžeme vycraftit to kopí. Tak, tam jsou takhle na dvojku. Tak, Karle. Vidíte, máme kopí, teď už se sem může přiblížit a teď už ho sundáme. Tak postavíme tady jeden foundation a já tady postavím ještě takhle jeden, hnedka vysvětlím proč, jen co chytnu ten teč. Tady vlastně můžete stavět i takové pomůcky, které vám umožní chytat ten materiál rychleji, bez nějakého toho vašeho přínosu, což jsou, kdy pak si je najdu, což jsou tady ty sítě. Jak vidíte, potřebujeme na to zase provazy. A teď už bychom měli být schopni si tu síť vykraftit, je to tak, je to, o, tady je prken, to se mi líbí tohle, pojďte se, o, tyvo, no tak, to jsem teďka podělal, to úplně nevyšlo, tak, prkínka jsou tady, tak a my si sem dáme tu síť, paráda. Jinak, jak se můžete všimnout, tak náš trosečník je vcelku optimista, vždycky, když něco postaví nebo se mu něco povede, tak si dá paleček nahoru,
Což je jako v celku příjemné, že tady takhle ztroskotal uprostřed moře a furt jako máte nadhled, který je vlastně důležitý pro to přežití, takže to si myslím, že ta realističnost se tvůrcům povedlo. Tak chytneme další teč a soudeček a tamhle vzadu pluje ještě další. Co pak v tom bude? No video, to vypadá nedějně. Kde máme karlika? Co pak tam zase vzadu vymýšlí? Doufám, že nic nekalého. Tak, tady pluje další sud. Jo, tak ten je můj. No paráda, další teč, takže si uděláme další provazy. A vypadá to, že budeme mít za chvíli hlad. S tím uděláme jediné, s tím uděláme to, že si vykraftíme tady prut. Rovnou si ho dám na 4. Vidíte, máme i bramboru dokonce. Ale co bychom to byli tady za trosečníka, kdyby jsme si nechytli nějakou rybičku, že ano. Takže nadhodíme prut a jdem si zarybařit. Tak, počkáme až něco to. A vydá, máme makrelu. No vydá. To je dobrá ryba, to mám vcelku rád. Tak, a druhá makrela, to zatím stačí. Já se teďka musím zase napít. Teďka ten úvod je takový složitější v tom, než to člověk skoordinuje. My zase nemáme skrep, jak to? To je nedbalo, za chvíli budu mít hlad, tyjo. Tak teďka je tady dostatek všeho až na ten skrep teda, popravdě. Minule zase jsem měl dostatek skrepů a měl málo teče. Tak, teďka hodil. No jako popravdě ono tady koukám, nic nepluje, to není dobré tohle. To vůbec není dobré. Kde je Karel? Karel je vzadu. To je v cajku ještě. Tak, teďka si chytím tady ten teč a jo, přesně takhle ho chytím. Takhle jsem to zamýšlel, no tak nic. Ještě mám určité nedostatky, je to pravda, no. Tak, ale vidíte, tady jsou dva teče. Tyva, jdi do háje, Karle. Nech to. Ty šmejde. Jo, vidíte. Tak, my to teďka budeme muset upravit. Teda opravit. Dneska mi to jede ty přeřeky teda. Jo, žera nám to teda prkná, ale tak. Lepší než aby nám to Karel zase zničil při dalším útoku. Jeden skrep, potřebuju ještě jeden. Jeden blbej skrep. Ach jo. No ještě si nemůžeme udělat. No ne, ještě dva dokonce. Sakra, tak to není dobrý. To vůbec není dobré toto. No, ale jak víme, že jo, tak hlad je převlečená žízeň, takže když se teďka napiju, tak by to mělo pomoci. No. Pluje nám tady zatím všecko, co potřebujeme v pozdější fázi na barák, ale ten skrep nikdy a nikde. Tak tady soudeček nesklame určitě. Jeden skrep. Ach jo. No paráda. A vidá, tady další. Tak teď si uděláme ohniště. Tady cooking station. Dáme ho hnedka tady vedle teda. Paráda, zase se pochval. A dáme si vařit tu makrelu. Potažmo teda opékat. Když na to teďka tak koukám. Zase se napijem. Tohle seberem. Tohle naplníme vodou. Už můžeme dát vařit. Jo, už můžeme dát vařit. Paráda. Tak jo, vidíte, není ta hra ještě úplně vyladěná. Je teďka jakoby v rámci testování k dispozici. Můžete si ji teda stáhnout zadarmo, to jsem nezmínil. Zadarmo na stránkách vývojářů. Případně jim pak můžete hodit i nějaký peníz, pokud by vás opravdu zaujala, chtěli jste je podpořit. Mně se vcelku líbí, takže já jim tam nějakou korunu hodil už. Tak, ale teď si můžeme udělat spoustu sítí, no vidá, tak to se mi líbí. Teď se mi to začíná líbit, jo, říkám, ten inventář není úplně ideálně vychytaný. Tak, tady a ještě jednu sem. No vidá, tak to už nám to teďka mnohem ulehčí, sbírání toho matroše. Jinak samozřejmě dnešní epizoda bude taková pomalejší, ještě se toho moc dít nebude, protože přece jenom ty začátky jsou vždycky těžké, prakticky v každém survivalu, takže to taky tak bude vypadat. Já bych si udělal další foundation, ale nemám zase teč. To je hrozný, já furt něco nemám. No, teď mám asi tak jeden, no super. Tak, makrela se nám kuchtila, tak já si tam hodím rovnou tu další a tuhle tu sníme. Tak, zase se napijeme vody a dáme si ji vařit. Jo, vidíte, hlad nic moc zatím. Celkem hladovíme.
Takže nachytáme si další ryby. V tuhle chvíli ty ryby jsou takový základ naší potravy, takže bez ryb ani ráno teďka. A už nám tady leze nějaký teč. Jo, vidíte ty sítě, ty jsou prostě úžasný. Ty vám toho nachytají spoustu. Tak šup, zaber, zaber, rybko. No, zatím dvě ryby, tak to stačí. Tak. No, tady by to chtělo teda ještě jedno, protože jak vidíte, tak nám to, o, dva skrpy. Tak ty jsou, o, pěkně, pěkně, pěkně. Tak, Karel tu zase krouží. Zase něco chystá, kluk jeden ušatá. Tak, tohle máme. Tohle máme taky. Jo, tak uděláme další foundation. Tady si udělám. Tady si udělám ještě jeden, ať můžeme ty sítě rozšířit do strany. Jo, vidíte, teďka se mi jede takovýho teče. Pohodička, tak. Zase se napiju. Hop. Naplníme, dáme vařit. Tady se najíme. A dáme si vařit další. O, to je ošklivá ryba. Ještě jak se na nás kouká, tyjo. A ještě si chytnu teda jednu, ať mám do zásoby, když tak. Kdyby náhodou na horší časy. Ale Karle, ty se mi nelíbíš, co to děláš? Kam se ženeš? Jo, vidíte, to úplně jde zpozorovat, co má teďka za to, za úmysly. Jeď dolů, zmetku. Jednoho dne tě zabiju, až se mi to povede. Tak, chytneme tady prkna. Tohle už nechytím, jinak samozřejmě můžete do té vody i skočit, jo. Ten náš trsečník je takový, že se toho celkem ani nebojí. Takže do té vody klidně vleze. Ovšem, mě se tam zrovna moc nechce teda. Z čehož pramení další věc, že asi jsme teda někde jako, řekněme, v tropičtější oblasti, no. Tak, můžeme si udělat tady ten crop plot. A zatím nebudeme pestovat. To je na pěstování brambor. Já bych možná radši udělal další síť. Tady nám docela utíká hodně věcí. A čím budeme mít víc sítí, tím víc toho pak chytíme a tím víc budeme mít matroše. Tak, tohle se tam nechytne, tenhle teč. Takže ten se takhle přitáhnu sem. Paráda, paráda. Tak, vodo, hlad máme, no, hlad máme, takže si dáme zase rybičku. Je mi jasné, že ta strava je taková stereotypní, bohužel nedá se nic dělat, no. Tak, tady takhle vyzbíráme krásně. No, zatím to jde docela slušně. Takže, děláme si další provazy. A já bych teďka začal tady rozšiřovat tu platformu, protože si něco vypěstujeme. A nevím, jestli to stihneme už v tomhle pohledu, myslím si asi, že ne. Tamhle jde soudek. Jo, dneska si uděláme jenom takové vysloveně základy. Co já tady chci udělat. A příště zase budeme rozšiřovat a postupně se to bude vylepšovat ta naše základna, tady to naše obydlí. Ale volnej teč, ten je můj. O, to byl hot, to jsem ani nečekal. Tak, sud se chytí, ale tohle se nechytí. To se chytím sám. Takhle nablízko mi to v celku dá, no, to se dá. No vydá, to je provazů. No ale tak to možná ještě dneska postavíme. Kde pak máme naše craftingové menu? Čtyři provazy potřebujeme. To bychom mohli dát. To by mohlo jít. Tak, ten sud jde strašně pomalu, takže já si ho přitáhnu. Ten skrav se pro jistotu nechce chytit ani vůbec. Tak, máme hlad, ale jo, dáme si tu makrelu. A tuhle si zase upečem. Tak, mňam, mňam, to byla dobrá ryba. Lepší jak makrela stezka, není nic lepší, než si tu rybu chytit. Tak. Samozřejmě bych teda uvítal možnost si ty provazy nějak kraftit jako už automaticky, protože ten teč de facto na nic jiného ani nepotřebujete. O, tady jsou dva, pojďte ke. No, jenom jeden. Pojď, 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 pojď. Tak. Kolik toho máme teďka? Ještě jeden. O, tady je zásoba, tady to, no tak to je úplně úžasný tohle. Takže to si můžeme rovnou udělat. Tree crop plot si můžeme udělat. A ten vrazíme, jo vidíte, je to velký jak blázen. A ten vrazíme přímo takhle sem. A dejte, co uděláme.
Ano, zasadíme si vlastní palmičku. Tak, a teď se dívejte chvíli, jak tady začne růst. To je jedna z mála věcí, co se mi na týhle opravdu líbí. Jak tady ta palma začíná růst. A postupně se zvětšuje. Kde je Karel? Karel je dobrý. No, není to nádhera. Jo, takhle kdyby to fungovalo i ve skutečnosti, no, to by bylo ideál. Tak, něco se nám tu pochytalo, no paráda. Nám se toho pochytalo. Tak, myslím si, že bychom mohli udělat další síť. Tak, Karel se zase nějak nebezpečně blíží, teda. Na můj vkus až moc blízko. Tak, dáme další síť sem, takhle. To máme hezky to, no, bude to chvíli trvat, než ta palma vyroste, no, bohužel. Ale už je tady zase. Jeď odsud, ti hajzle. No. Už je fuč. My to budeme muset opět opravit. No, vidíte, fošen máme dost, takže to je cajk. O, tady mám něco rozbitého. Co to? To není ani možné, tak se sbírej. Sníme si asi makrelu, když už to. A budeme muset asi chytit něco dalšího, no. Jinak takhle, když rybaříte, tak můžete chytat i ty věci, takže. Taky v celku v pohodě. Nadhodíme, třeba chytíme něco většího. Myslím si, že ne, ale tak za pokus to stojí. Dělej už zaber. Tady je to teče, no. Tak a teď jdu chytat tady. Jo. To vyjde, no. Úplně špička, jo, vidíte, ten teď se chytil úplně takhle mimo tu síť. Ale nestěžuju si, jako mě osobně to nevadí teda zrovna. Tak a teď, paráda, paráda. Děláme si další provazy. Těch není nikdy dost. A co teďka, dáme si vařit další rybu. Napijeme se. Tady si dáme zase krásně převařenou vodu. Oh, tady nám pluje nějaký kovový úlomek. No, začíná se nám to už pěkně rozjíždět, teda popravdě. Už to lítá, už to jede. Tak, já bych opět postavil další asi platformu, nebo ten foundation. A udělal bych to sem. A jeden bych vrazil možná, no a bych to možná, přemýšlím, jak to teďka rozšířit. Uděláme to takhle sem. Craftíme si další provaz. A takhle sem. Protože za chvíli to začne být v té fázi, kdy vlastně budeme mít furt žízeň. Takže už nám nebude stačit jenom ten jeden vařič, ale bude toho chtít víc. A jelikož já mám plány na to, že z tohohle vznikne nějaký hezký domeček, tak... O, tak tady toho je. No tak tohle je bohatý úlovek. Úlomek, ježiši. Jo, samozřejmě, pokud se vám zdá, že mluvím nějak divně a mám přeřeky, tak je to tím, že jsem furt ještě nachcípanej. Ne, že bych se na to chtěl samozřejmě vymlouvat, jo, to vůbec ne. Jako někteří z vás by mohli namítnout, no ale tak to si měl počkat, až budeš zdravý. Že se netočí, když jsi nemocný a necítíš se na to. Jasně, máte pravdu, ale druhá věc je to, že teďka jsem ten kanál opravdu kvůli té škole a teďka tomu marodění zanedbával, takže... Myslím si, že další otálení už není na místě. Takže pokud se to někomu nelíbí, tak mi dejte vědět dislikem dole v komentech. Tak máme další síť. Vrazíme sem. Paráda, dej si zase paleček. O, už se nám to začíná chytat. No a palma už nám pěkně roste. Ten nádhera, víte, už kokosy tam jsou. Tak já mám zase žízeň. Takže já to dám vařit a uděláme si další ten purifier. Jako musím uznat, že tahle ta verze je o něco horší z hlediska toho, že... Jo, my budeme potřebovat další kelímek, sakra. Tak. Takhle. A dej to vařit taky. Je taková zabugonější, mi přijde teda, popravdě. Protože, jak vidíte, když chci něco postavit, mám na to ty suroviny, tak vlastně trvá, než se to ukáže jakoby zeleně. Což je takový docela občas matoucí i trošku. Tak, ten sud se asi nechytí, takže já si ho přitáhnu takhle sám. A semena na palmu, no to je zrovna věc, co bych jako oživil. V tuhle chvíli asi v celku
Jsem teďka znejistil úplně. Jsem si řekl, ty vole, kde je Kája? Co zase kde dělá? No vidíte, ale my o Karlovi a Karel tady. Tak Kájo, co jdeš žrát tentokrát? Pojď se ty hajzle, teď tě zabiju už. Nezabijem ho, jako můžeme ho zabít, ale teď se nám to nepovedlo. No. Tak, já se teďka napiju. A dáme si vařit další vodu. Jo, vidíte to, že klikávání je takový, no, úplně nešťastný, no. Určitě by to šlo udělat i nějak jinak. No, ale už se nám tady chytají krásné věci, už to tady má nějakou úroveň. Jako zatím máme dost dřeva, to je asi jediná věc, co nám nějak jako nechybí. Pojď sem. Tak, soudeček sem dorazí sám, takže ten zatím chytat nebudu. No, tak jak jsme na tom? Bych se mohl narvat teoreticky druhou palmu vedle tohohle. Takhle. Jo, jo, to by šlo, to by šlo. Vydáno, tak si uděláme tady takovouhle zahrádku, protože ta palma jako, ta se pak docela hodí. Ta až vám vyroste, tak ji můžete pokácet a de facto vám obstará všechny potřeby. Ať už z hlediska surovy, nebo z hlediska živobytí. No jako máme to docela velký, popravdě. Jsem ani nečekal, že to teďka se takhle rozroste. Ale máme docela hezkou platformu. Samozřejmě teďka určitě jsou místa, kde bychom to mohli víc rozšířit, ale myslím si, že v rámci možností je tohle ještě plně dostačující. Jeden pro vás nám chybí. Akorát jede jako na zavolanou. Tak, kde tě máme? No, vidět. Tak. Dostaneme to do nabídky. No, vidět, tak tady hnedka vedle, takhle krásně. Paráda, paráda, tak si zasadíme další palmu. No, tak to vypadá nadějně tohle, popravdě. To vypadá hodně nadějně, jo, my bychom museli opravit tady tohleto rozbití. Co nám Karel nakousal zase, jako vždycky neposedá. Tak, a tady ještě teč. Jsem dlouhákem neházel, tak si hodím. A ještě jeden tamhle vzadu, a ten mám. Jo, mám ho. Ku podivu ho mám, tak to jsem nečekal popravdě. No, můžeme si udělat nějaké provázky zase, to je superové. Támhle jde ještě jeden sud. No vidíte, palmička už nám tady roste. Tahle už vypadá, že vyrostla, takže tu bychom mohli už pokácet. Tak, soudek jde trošku mimo, Karel se tu tak motá jako... Nevím, co chystá. Vůbec se mi to nelíbí. Určitě to bude něco nekalého zase. Jako vždycky. Co? Zase se trošku blíží, ale... Když chce útočit, tak většinou se našteluje přímo jako... Na tu naši... Pozici. Dobrý, Karel je v cajku, takže... To se teďka bát nemusíme. Jo, tak vidíte, strom nám tady roste, jedna palmička teda tady pomalu vzkvétá a druhá už je tak jako, myslím si, že připravená na to sklidit. Potažmo teda pokácet a sundat z toho ty kokosy. Ale já si myslím, že pokud nás tady teďka Karel nevyruší, co pane Žralok, nějaká připomínka, nevypadá to, takže nás asi nevyruší, takže v tuhle chvíli bych to tady asi zalomil pro první epizodu. Myslím si, že ideálně se nám naplnil akorát ten čas na jedno video. Ještě se tady trošku ohlídám teda, jestli náhodou něco nevymyslí. Každopádně, pokud se vám tato epizoda líbila, potažmo, pokud máte zájem o další videa z této hry, tak určitě zase nezapomeňte hodit nějaký like, koment nebo odběr. Opravdu si vaší podpory moc cením a jsem za ní velmi vděčný. A říkám, pokud se vám líbilo, tak dejte hodně zhlédnutí, dejte hodně lajků a já vám natočím i další pohledy. Takže ještě jednou díky za pozornost a na viděnou další epizody. Mějte se.